Takže tá hlavná vedúca ešte dohadovala a vypisovala normálne jak booking, jak kalendár do bookingu, že kedy, kde, s kým, kto, na akoj chatke, na ako dlho, ktoré dni, však čo ti jebe, to je nechutné. Čaute, dneska vás zdravím u takého vážnejšieho videa. Pred pár dňami na mňa vybehlo video alebo Instagram reel od slečny Terry Rusnákovej, ktorá vlastne bola kedysi, alebo chodila na tábory agentúry CKH plus H, čo je vlastne agentúra, ktorá usporiadáva detské tábory a bola natoľko silná osoba, že sa rozhodla líknuť, alebo teda popísať veci, čo sa tam dejú a bez toho, aby sme to nejak predĺžovali, tak poďme pozrieť, čo nám táto slečna povie o tom, jaké zverstva sa tam... Mě reálně tak moc důležitý, že je mi úplně jedno, jak vypadá, je mi úplně jedno kompozice, světlo. Budeme dneska řešit extrémně bolavý a zároveň alarmující téma, který ale potřebuji, aby se dozvědělo co nejvíce lidí. Takže prosím, pokud máte čas, věnujte tomu videu pozornost a minimálně to sdílejte. Fakt hrozně potřebuji, aby se to dostalo mezi více lidí. Já jsem včera přidala na stories konverzace s... No, máme tu prvé počítaničko. Chcete pořádne ošukať, že si to ani nedovedeš predstaviť a udelať ti to tak moc dobre, že na to budeš spomínať jak ako na najlepší sex života a prosiť, aby ti to udelal znova. Kámo, neviem koľko má týpek rokov, ale slečna v tej dobe mala nejakých 13-14 rokov a chlap mohol mať nejakých 20. Proste to je jedno, 18 plus, hej. Jak napíšeš toto proste dieťaťu, sorry, je s tebou niečo zlé, akože reálne si zaslúžiš byť normálne, nemám na to slovo. S jedním člověkem, který mi pisoval dost nevhodné zprávy, když mi bylo 13 a potom i 14. No ja bych ťa naučil milióny vecí. Môžem to brať i ako lekcie do života. Všechno, co bych ste dovedol k dokonalosti. Kouřit, užívať si sex polohy a rôzne finty a teda. Kamo, nemôžeš ako 18-ročný písať toto 14-ročnému dievčaťu. Proste to je malé dieťa, kámo. Jebe ti na tú hlavu. A on už byl samozřejmě dospělý, bylo mu přes 20. A po mém zveřejnění se Takže mal cez 20. strhla naprostá lavina práv. Měla jsem úplně plný DMs, primárně teda od lidí, co mají s táborem stejné zkušenosti. Takže já v průběhu tohohle videa tady budu předávat screeny, všechno je anonymní, já nebudu sdílet ničí jména. Budeme se teda bavit o... Ja by som reálne, neviem, či viete, jak to je v iných štátoch, konkrétne myslím, že v Amerike, to je, že majú zverejnený nejaký zoznam takýchto sexuálnych deviantov, ktorí proste písali alebo sa snažili mať niečo s dievčatami pod 18 rokov. A ja som úplne za, aby sa to zaviedlo aj tuto niekde v Európe, pretože myslím si, že toto je absolútne choré, aby 22-ročný človek písal 13-ročnému dievčaťu, že by ju naučil nejaké veci. Proste ja si myslím, že človek, ktorý toto napíše, dospelý človek, ktorý toto napíše malému dieťaťu, by si zaslúžil sa buď liečiť, alebo proste odsvaknúť vajca a v živote, aby na to už nepomyslel. O táboře H plus H, celým jménem CK, agentura H plus H, který jsem navštěvovala vlastně od mých, mám pocit, 9 let. Abych vám nějak v rychlosti přiblížila fungování toho tábora. Vlastně na první oko skvělý tábor. Já jsem vlastně tam zažila i spousta skvělých chvil a poznala jsem tam hrozně moc lidí, který vlastně znám dodnes. Můžete tam být ubytovaní ve stanech, v chatkách, v budově. Celým tím táborem vás tam provází. Keď vtáčika lákajú, pekne mu spievajú, jak sa hovorí. Ne? Oni tomu říkají H-tým, dejme tomu jsou to animátoři, kteří vlastně vás provázejí v průběhu toho celého tábora a jsou to vlastně modly, protože většinou to je takový výběr jako pohledných kluků. Dá se říct takový hodně taneční tábor, ale jsou tam různé aktivity. Každý den měl nějakou tématiku. Akože ja chápem, proste čajky majú 13 rokov a keď má o nich záujem nejaký 22-ročný, oni si proste neuvedomujú, že ty kokos, to je asi niečo zlé, vieš. Ja si myslím osobne, že tie dievčatá do budúcna, keď budú proste staršie, uvedomia si vlastne, čo sa tam dialo. Aj tuto vidíme, že slečna si asi uvedomila, až keď bola staršia, že sa tam vlastne dialo, tak s tým vyšla na povrch. Nemám je to vôbec za zlé, pretože trauma jedno s druhým, možno si to uvedomila skôr, ale nemala silu najprv to nejak
dať von a riešiť, ale akože má veľký obdiv za to, že sa to rozhodla riešiť. A myslím si, že proste, keď máš 13 rokov a zaujíma sa o teba 22-ročný muž, chlap, dospelý, tak si proste z toho úplne ako v piči, hej? Povedzme si na rovinu. A to, že vlastne tí animátori alebo tí vedúci zneužili tento fakt, je za mňa úplne absolútne zvrátené. Absolútne. Karneval. Poledne většinou bývaly nějaký aktivity, co si to dítě mohlo vybrat, co chce zrovna v tu chvíli dělat. Takže v tomhle tom to bylo hrozně super, že to byl takovej univerzální tábor. Každou tu třeba odpoledne. Co děláš dneska? To bol rok 2017, hej? Takže proste 8 rokov dozadu. Nebych tajný plán, měl bych být na háčku, ale jsem ově v Ostrave, jedu až vlakem 6. Jestli by si nechtěla za mnou vyzkoušet, o čem jsme se bavili. Takže proste týpek absolútne unhinged, je tam napíše, že proste poď vyskúšať to, čo sme sa bavili. Keby proste čo? Ja keby som tatko a nájdem si takéto správy pri mojej 13-ročnej dcére, ja neviem, či by som sa zadržal a asi by to nedopadlo dobre. Ja neviem. Neviem, čo by som robil reálne, byť otcom. Sekce vždycky vedli právě tady tihleti kluci z toho H týmu. A byly to tak hrozně velký modly na tom táboře obecně, že k ním holky Beru si, co chci a kdy to chci. Takže si dobré to, že 13-ročná vie, čo znamená, že dominantní, tak ako o tom sa nebudeme baviť. Dobre, mňa v 13 rokoch zaujímalo, že či mi padlo FMS-ko z brutálneho specialistu na metine. A nie ešte, že či je dominantný alebo submisívny niekto. Čekám na ty Kamo, ale to je reálne. Reálne? Týpek leží do väzenia. Kamo, jak môžeš si po 13... On vie, že má 13. Jak si môžeš od 13-ročnej pýtať fotky a písať jej takéto sračky? Legit, dúfam, že toto bude mať dohru s týmto typkom a že týpek si pôjde sadnúť do chladku a nech ho tam proste týpci jebú do rytí každé ráno, nech si uvedomí, čo proste spravil. Hrozně vzhlíželi. Vlastně jste se těm klukům hrozně chtěli zalíbit, protože říkám, byli hezcí, byli populární. Takže říkajú, že si ti líbo, kdybych tě před nima šukal a oni by museli poslouchat aj come on, ne. Tak ostatní lozí na chatky nebo jdou někam prostě ven, no ale to je nepohodlné, nebo můžeš narazit na hlídače, nebo to můžou bonznou nasrané klientky, které žárli a Jak jako klientky, které žárli? Kamo, ty si na tábore, máš 22 rokov a ideš s týpkami, ktoré majú 13, tie týpky ti veria a ty proste zneužiješ to, že si starší od nich a že sú z teba úplne v kurve a ty proste ich zneužiješ sexuálne. Však jebe ti na tú hlavu už. A viem si, že bych ťa celou noc píchal na chace hned vedľa tvých treba spoluvýdajících, co by kvôli tomu nemohli spát. No Kamo, zavrite niekto toho typka. Filip Taj Antoniazi, ti hovorím, že bro. Bohužel tihle kluci trošku asi neunášeli tu svoji slávu na tom místě a využívali svoji moci a toho, že se hrozně holkám líbili, tak toho začali využívat pro svůj prospěch. Probíhala tam obrovská sexualizace, Ale to je za dlho, môžeš sa ke mne staviť dřív a pak i tam, proč pomarniť ty šance mít božský sex, kámo, 13 rokov má, kámo, ty si mal 22, ona má 13, mala vtedy, jebe ti, fakt, kašli na to, bro. No jasné, hej, víš, že by mi ti kluci ani nevadili. Aha, takže dobre, je jedno, že ona flirtovala s tým naspäť, to je úplne jedno, mala 13 rokov, týpek si mal uvedomiť, že ja mám 22, fakt není správne, morálne, ani hoci ako to není správne, bráško, keď máš 22 rokov a píše si s 13 ročnou, však ako... Ty kokos. mi, jak by mě hrozně vyšuchalo, že si to jako budu do konce života pamatovat. Psal mi detailně, co by se mnou dělal. Celý hádým mě očumoval. No fakt, vypadáš tak sexuchtivě, si ten věčně nadržený typ. Zrska to dělají ty velké prsa a velké rty. Kamo, 13 rokov, bro, fakt. Proč ty? Při jaké príležitosti si s ním predstavoval? Však máš veľké rty, to je hodne sexy, hlavne pri orálu. Ja neviem, jak vám, ale mne je z toho asi reálne fyzicky zle, jak dokáže dospelý človek písať toto 13-ročnému dievčaťu. Si predstavte, že máte 22 rokov, že ste na vysokej, dajme tomu. To už je koľko? To už normálne pomaly končíte vysokú školu, končíte bakalára, pomaly. A vy napíšete 13-ročnému dievčaťu, čož je koľkatačka? 7 na základnej škole?
Siedmačka na základnej škole. Si predstavte, že píšete ako vysokoškolák siedmačke na základnej škole. Bráško. A potom mi psali, že jak si běžela v tom tílku, tak prostě To sme říkali všichni. Takže všetci tí... Bráško, jeb na to. Všetci tí animátori, alebo proste tí hlavní, čo tam boli, čo mali dávať pozor na tie deti, čo ich mali tam proste pozor, čo mali ich nahradiť rodičov, tak spravia toto. Že im píšu, proste, jak by ich vytrtkali, jak si ich predstavovali pri tom, jak majú orál, že či nemôžu prísť za nimi, kamo. Jak môžeš takéto niečo spraviť dieťaťu? Proste ja tomu nerozumiem. Tak když přiběhneš a vyskakujú ti malen stýlka ven, sme jen muži. Kamo ne, ty si len kokot. Nie, že my sme len muži. Jak nevieš proste si nejak držať svoje veci na úzde pri deťoch, tak si za mňa chorý pičus a mal by si sa liečiť a byť zavretý na psychiatrii do konca svojho skurveného života alebo vo väzení. to Sorry. je jako bylo šílený se na tebe koukat. Já už jsem vlastně v celkem brzkém věku měla jako větší poprsí, takže bylo vlastně hrozně častý, že jsem byla sexuálna. Táj se mnou chtěl sejít i No to už asi, to sú už zážitky ostatních, jo, takže hento boli konverzácie, ktoré mala ona s ním a toto už sú vlastne správy, ktoré písali iné dievčatá, čo chodili na ten tábor. Takže vlastne iba potvrdzujú to, čo sa stalo a že vlastne boli sexuálne zneužívané na tom tábore. Naspácal přes zadek nechutné náražky na to, ať po večerce jdeme za ním na vilu a psal, že chce mít sex v lese IHčka. Je to smutné, když vím, kolik sa tam deti vystřída za leto. No, si predstav, ja neviem, koľko môže byť na tom tábore, na jednom týždňovom tom proste detí, koľko tam môže byť? 50 detí, z toho možno, keďže to bol tanečný tábor, tak predpokladám, že tak 95% bolo žien. Bráško. a fyzicky, k čemuž díky bohu nikdy nedošlo, ale několikrát mi zval k němu domů. Ja vedela, že to bylo háčko, taky mám s ním podobnou skúsenosť, bohužel už nemám čety, jelikož jsem si starý Facebook smazal, ale bylo mi 14, ja mu přes 18, nepamatuji si jméno, ale přezdíval jsem mu Kedluben. Myslela jsem si, jak je to cool, že mne chce starší. To presne o tom hovorím, že proste oni zneužili to, že tie borky z nich boli úplne v piči, keďže sa o nich zaujímal starší chalan. A absolútne to zneužili, absolútne. Líbali sme sa, takže... Dobre, takže sa líbali. Byl to první kluk, kterému se dala... Takže proste dala blowjob v 14 rokoch 18 ročnému týpkovi. Bráško, toto je Ondra Vlček type shit, legit. Jediný důvod, proč jsme spolu nespali, byl ten, že bych prebila moc nahlas a bylo by to slyšet. Nikomu jsem nemohla nic říct, protože chtěl nastoupit do armády. Kamo, čo sa to deje? Psal mi zprávy Prečo sa to deje že proste by vo mě svete? Jebe ti. nejvíce jako navštívil ve stanu, ale bohužel by všichni slyšeli, jak bych křičela a tady tyhle ty věci. Byla dosť hezká holka a kluci oni jevili zájem docela dosť. Bylo nám asi 13-14 maximálne a Dave a Jarek, to sú asi tí, čo tam boli, ako vedúci. Už to doby byli dospělí, Adam, byl to rok 2017-2018, no a měli docela neprofesionální poznámky na tu kamarádku. Chodili k nám na chatku a Jarek byl do ní úplně hotový. Nevím jistě, ale jednou v noci u nás na chatce i spal, ale pak nad ranem odešel. Líbali se a šahal na ní a nepřišlo mi to v pohodě a bylo mi to dost nepříjemný. Jí se to očividně líbilo a jediné, co mi řekla, bylo, hlavně to nikomu neříkej, poprosil mě o to, vyhodili by ho pak. Bro, absolútne ho neospravedlňuje toho týpka, že sa jej to páčilo, keďže mala kurva 14. Samozrejme, že sa jej to páčilo, keď proste si ani nemusela uvedomovať, čo vlastne robí. A došlo jej to možno až o XY rokov potom, že vlastne, čo sa kurva stalo a zistila, že asi to není normálne, keď 18,5 ročný týpek alebo 20 ročný týpek si píše a zneužíva 13-14 ročné dievčatá. Že proste asi to bude retard, keď zneužíva deti a nemá asi ani šancu si nájsť ženu v jeho veku, keďže je to úplný idiot a nedokáže sa s nimi asi ani očividne rozprávať a zneužíva iba toho, že mladšie dievčatá, alebo teda mladšie deti sú z neho úplne hotové. Horší na tom celém je, že to je prostě dětský tábor a stále funguje, stále na něj jezdí děti a stále tam pracují lidi, co vypisovali tyhle ty zprávy. A to Kámo, je to, to je proč hnus. s tím jdu ven. Momentálně je Co tá poslední fotka odvážna, ne, protože je to docela hot. Mám tu fotku z Mana, zerknu to inak, tá fotka je hot, až mi je líto, že ti není 15.
Pro mě naprosto nepředstavitelný, že mám dítě, jezdí na ten tábor a děje se mu tam tohle. Protože když je Kamo, ja keby zistím, že moje decko chodí na tábor a toto sa mu tam deje, že nejaký proste skurvenec, ktorý by tam na ňo mal dávať pozor, mu píše toto, v tom momente vyrážam na ten tábor a idem ho tam normálne mu dať spinning elbow na solár, na temeno. jdete na dětský tábor, tak byste asi čekali, že to dítě tam bude v bezpečí, že Extrém. se o něj starají edukovaní lidi. Sbírám teda teď veškerý screeny, mám jich fakt hrozně moc a všechny jsou hrozně bolaví. O môj Bože, Grel, ďakujem, že si toto vytáhla na povrch, toto bylo již potřeba, tomu ver. Jak sa toto deje na dennej báze, keď sa koná ten tábor, tak ako sorry, ale ten tábor by mal byť zrušený, mali by všetkých, čo o tom vedeli, dospelých ľudí, čo o tom vedeli a boli nejak v kontakte s tými nadriadenými, alebo čo vlastne sprostredkovajú ten tábor, tak všetkých by som dal normálne pred súd a dal by som im minimálne podmienky tí, čo iba o tom vedeli. Tí, čo spravili tie veci na tie dievčatá, tak samozrejme buď odstrihnúť proste vajca a ísť do basy, nech ich tam trtkajú proste väzni, čo zabíli niekoho a jo. Kde to totiž přešlo až do toho fyzična, což jsem já třeba díky bohu nezažila, ale bohužel mi psali holky, že s nima spali, dokonce mám i kamarádku a moc dobře si pamatuju na jeden večer, kdy se jeden kluk z H týmu poslední noc vyspal s mou 13letou kamarádkou. A teda veškerý ty screeny, co mám, tak nejsou jenom o Tájovi, ale jsou o více členech celého. Ahoj, něco málo jsem našla, co mi psal David, když mi bylo 14. Moc dobře věděl, kolik mi je. Chtěl se mnou spát, ale já ho odmítla, tak po mne chtěl, ať mu aspoň vyhoní. Ja mám teraz synovca. Hej, malého. Mojim bratovi sa narodil proste syn pred rokom a pol. A ja si neviem predstaviť, že keď proste začne chodiť na tábory ako dieťa malé a dozvedel by som sa, že tam bol nejak zneužívaný, že niekto na neho proste šahal alebo niečo. Fú, bráško, do mňa by asi hrozný démon vliezol. Do toho H týmu. Po mém zveřejnění mi psalo vedení, ať z toho vynechám agenturu. Agentura s tím nemá nic společného. Jak nemá agentúra s tým nič spoločného, tam musí byť nejaký proste príjmací proces, ktorý kurva si zistí o tých ľuďoch niečo, zistí koľko majú rokov, aké majú skúsenosti, bla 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 bla, tak jak, že nemajú nič spoločného, keď si tam vybral z tej agentúry ľudí, ktorí sú proste sexuálni devianti, nevedia sa držať na úzde, sú proste doslova pedofili, ktorých asi priťahujú očividne malé deti, tak jak to, že nie si za to zodpovedný? To mám řešit konkrétně jenom s Tájem, ale že agentura za to nemůže. Takže No já tak bych to tady jenom si veřejně píš, že chtěla kurva říct, může, mě to ale- absolutně nezajímá. Jo. Nejhorší je, že se ty všichni tváří hrozně W. šokovaně, že to nevěděli. Ale my všichni moc dobře víme, že to celou dobu víte. Je vám pohodlný mít takovou vlastně práci. Ono to je vlastně celkem v pohodě, ne? Jakože děláte vedoucího na háčku, večerech chlast. Vedoucí sa kolikrát úplne namol, protože chlasta je třeba do 5 rána. Adam z vedení letos dokonce večer chodil kouřit 2 poky starším klukům na chatku, i když mají zakázané to tam vůbec mít. Dřív ten H-tým obsahovali i lidi kolo 21+, plus a teď to jsou převážně mladí kluci, kteří tam těm klientkám fakt motají hlavu a tá je v tom podporuje. Plíseň v koupelně se radši přebarví, hlavně, že je nová letka. No, jako dítě mě tam osával člen Real týmu, který tam dodnes pracuje a nikdo nerešil, že jsem z toho po středisku pak chodila ubrečená. Určitě bych našla chaty i z členy zábavy, co mi buď posílali holky, nebo i svoje, kamo. Takže tí ľudia tam ešte proste pracujú. Ono sa o tom vie a tí ľudia tam ešte pracujú. Bro. Druhý den chodit se hangoverem a starat se o děti, distancovat se od tohodle s tím, že to není náš problém, mi přijde naprosto šílený, To je protože vy absolútne na tom máte šialené. úplně stejný podíl viny, jako ti, co to dělali, protože jste to celou dobu věděli a nechcete to řešit. K tomuhle mám i screen, se ke mně dostala informace. Reálne by som to dal na súd, ale proste nech všetci, čo to o tom vedeli, tak nech proste trpia. Legit, nech proste sú zavretí, buď majú odjebané vajca, alebo nech idú do väzenia a nech ich tam proste valia väzni. Že během večerních No nebyl rok, kdybychom se mi vedoucí neozvali. Několikrát byly časy, kdy byla ještě vedoucí vedoucích jedna nejmenovaná žena a ta nám přímo na poradě oznamovala, který člen H-týmu bude na jaké chatce stanu, že to mají domluvené a my je nemáme rušiť. Takže tá hlavná vedúca ešte dohadovala a vypisovala normálne jak booking, jak kalendár do bookingu, že kedy, kde, s kým, kto, na akoj chatke, na ako dlho, ktoré dní, však čo ti jebe, veď to je nechutné.
Postupem času je mi z toho fakt zle, kdy nám byli zalepovaní pusy na denní bázi, hlavne to ututlať a doufať, že nás to přestane baviť. Nejednou se pohádali s tajem, že to není v pořádku, bohužel bylo to jako házet hrachem o teďka. Porad se komunikovalo, ať hlídači nebo vedoucí, co měli třeba zrovna hlídat po večerce, ať nechodí třeba do těchto chatek, protože tihle kluci z H týmu tam mají domluvený, že tam jakoby po večerce půjdou. By the way, po večerce Otras. jste nemohli Otras. ani jako klienti mezi sebou přecházet na stanech, ani na chatkách, prostě večerka a šli jste spát. Mít domluvené i s vedením a hlídačema, že vás nemají rušit na nějaký chatce, protože tam jdete navštívit nějakou holku, to vám úplně mrdne. Teď v ten No to moment, je kdy akože mi dneska píš, To je akože otras, keď o tom vie ten vedúci, ja neviem, predstavte si, že tí vedúci tam majú byť fakt náhrada rodičov, majú sa o vás starať, majú vám proste pomáhať v niektorých veciach a tí vedúci proste povedia, že nie, ideme jebať. Bro. je fakt hrozně moc holek, co si všechno zažili od osahání, sexting, samotný akt. A píšou mi dokonce i kluci. Ten tábor stále funguje a stále tam jezdí děti. A to je na tom to nejhorší. Já bohužel nemám informace, jestli se to děje stále, ale minimálně vím, že v personálu jsou stále lidi, kteří to dělali. A to mi nepřijde OK. Já znovu To nie, že ti nepríde OK, to by sa nemalo diať a tí typci, ktorí sú za to zodpovední, by mali proste sedět. apeluju na to, je hrozně důležitý tady tohleto sdílet, minimálně pro mě. Pokud je tu někdo, kdo má ještě nějaký příběhy nebo důkazy, screeny, cokoliv, co by mi mohl poslat, tak budu za to moc ráda. Já slibuju 100% anonymitu, ale chystám se to řešit normálně i s příslušnýma orgánama. Prostě podle mě takový lidi by vůbec neměli pracovat s dětma. A ani ne ty, co tam po nocích chlastají a fetují. Moc děkuju za pozornost, a případně děkuju za jakýkoliv zprávy a přichází mi taky extrémní míra podpory, za což moc děkuju, moc toho vážím. Já jsem prostě ready to dostat mezi co nejvíce lidí, aby se ochránilo co nejvíce dětí. Mějte se moc hezky a příště snad už u trošku pozitivnějšího videa. Akože za mňa je toto veľa aj na koňa, úprimne. Jak si mám predstaviť, že sa to niekoľko rokov ťahlo. Neviem si predstaviť ani počet detí, ktoré boli zneužité. A akože slečne držím palce, nech sa to dostane, alebo teda nech sa dočka spravodlivosti aj všetky ostatné deti, ženy, muži, ktorí boli zneužívaní, alebo teda deti, proste celkovo deti, ktoré boli zneužívané na tých táboroch. A dúfam, že sa to dostane teda na nejaký súd a budú z toho následky a tí ľudia, ktorí sú za to zodpovední, tak tie následky budú píkať, pretože absolútne toto je za mňa totálny hnus, ktorý sa deje a absolútne by sa to nemalo diať, pretože vlastne ak sa vám stane podľa mňa takáto vec v detstve, tak ja si myslím úprimne, že vás to môže poznamenať na celý váš život, či už nejako psychicky. A myslím si, že sa z toho veľmi ťažko dá dostať. Je to otrasné, čo sa fakt tam dialo a dúfam, že teda spravodlivosť sa stane týmto ľuďom a jo. Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Prosím vás, prezdielajte slečnu na svojich sociálnych sieťach. Ako som povedal, Instagram Reel bude v popise videa. Myslím si, že by to malo vedieť čo najviac ľudí. Nech sa takéto veci nedejú a vidíme sa zase niekde u nejakom novom videu. Dúfam, že už nejakom šťastnejšom, lepšom, úsmevnejšom. Takže vidíme sa. Čauko.